v rámci zdravého životního stylu jsme vklouzli do kuchyně, kde teď právě mistrně ovládá pult jeden italský kuchař, ale vše teď nechám na Tereze Vachové, která je mi ku pomoci, abychom si něco řekli o italských sýrech, odkud jsou a jaké jsou mezi nimi rozdíly. Takže my tady máme dneska projekt, který zaštiťuje Evropská unie. Je to vlastně na podporu originálních italských sýrů, které mají označení DOP. To označení znamená co? To označení znamená, že ty sýry splňují podmínky chráněné značky původu, což znamená, že jsou vyrobené z místních surovin, pomocí určitých receptur a hlavně jsou originální a jsou spjaty opravdu jenom s tím regionem, ve kterých se mohou vyrábět. My tady dneska vaříme se šéfkuchařem hotelu Four Seasons a Leonardem Di Clemente, tudíž italským sýrům rozumí. My se tady zaměříme na vlastně vaření pomocí 3 sýrů, které tento projekt zaštiťuje, což je Parmigiano Reggiano DOP, Gorgonzola DOP a Asiago DOP. Přesto, Terezo, říká se, že sýry se chovají něco jako víno. Vždy je nějak jiný, podle zralosti, podle uskladňování a tak dále. Takže když si vezmeme ten první sýr, tak co k němu říci? Tak pokud si třeba vezmeme Parmigiano Reggiano, který je asi jeden z nejznámějších u nás, je to vlastně, my tomu říkáme parmezán, tak tam samozřejmě záleží hodně na výrobě, která i v dnešní době je možná překvapivý, že stále se dělá víceméně ručně. Tam se vlastně rozlišuje mnoho druhů parmezánu a je to právě podle zralosti, podle toho, jak dlouho ten sýr zraje. Aby ten sýr dostal vlastně ochrannou značku původu, tak samozřejmě musíme být vyrobené z té oblasti, což třeba parmezán originální může být jenom v Parmě, v Reggio Emilia, v Modeně, kolem Bologni a kolem Mantovy, je to vlastně nějaký sever Itálie. Aby dostal to označení, tak musí zrát minimálně 18 měsíců. Některé ty nejkvalitnější a nejstarší parmezány zrají až 5 let. A teď naťukneme gorgonzolu. Gorgonzola, to je taky tradiční italský sýr, říká se, je taky ze severní Itálie, vyrábí se vlastně z mléka od krav, které se pasou pouze na horských pastvinách, vyrábí se v provinciích Novara, Cuneo, Belia, Vermano, Bergamo a podobně. Gorgonzolu rozlišujeme na 2 typy, jeden se říká gorgonzola pikantní, která je opravdu taková ostrá, a druhá je i gorgonzola dolce, která možná to bude znít zvláštně, ale třeba gorgonzola dolce se v Itálii hodně používá i na výrobu dezertu. Dobře, a třetí druh sýra? Třetí druh sýra je Asiago DOP. Dal by se připodobnit k nějakému našemu českému sýru? Přesně tak. Asiago u nás je asi z těch 3 sýrů úplně nejméně známý, ale v Itálii je to neuvěřitelně rozšířený sýr a Italové ho mají takovej, jako my používáme Aidam na cokoliv a nejvíce ho známe, tak takhle mají podobně v Itálii Asiago. Jak třeba chutná, nebo co je zač? Asiago je takový jemný, nenáročný sýr. Rozdělujeme ho na 2 druhy. Asiago fresco, který je opravdu takový jemňoučký, můžete z něj vařit, můžete ho, dokonce Leonardo ho používá i na smažení místo Aidamu, klasicky v trojobalu. A potom máme Asiano stagionato, což je takový, který samozřejmě déle zraje a je o maličko pikantnější, zraje zhruba tak půl roku. A ten se dá používat třeba i k sýru, k vínu a samozřejmě také na vaření nebo i do salátu. Někdo by si rád sýr koupil, kde ho najít a jak se vyznat? Takže důležité je, jak už jsem zmínila, pokud chceme kupovat originální a kvalitní sýry, tak se určitě podívejte, jestli nese označení DOP. Je to vždycky napsaný na každém tom sýru a pokud si koupíte sýr, který má toto označení, tak budete vědět, že ten sýr chutná jak má. Pokud budete vařit italské jídlo, uvidíte, že vždycky tomu dodá tu pravou chuť. Například pokud děláte omáčku z plísňového sýra, což Italové dělají zásadně z gorgonzoly, tak opravdu použijte gorgonzolu DOP, abyste docílili té pravé chuti. A tyto sýry se mohou koupit samozřejmě v lahůdkách, ale u nás se dají koupit i ve velkých supermarketech, prakticky kdekoliv, ale opravdu se jenom podívejte, jestli nesou to do označení DOP.